Na školách jsou hnusní, ty vole, naházení si zemědělek tripla. Ale kdyby jsi mi zahrál něco dobrýho a zlepšil mi náladu, byl bych ti vděčný. No tak jo. Ale vole, sama něco jinýho, to mě ještě ničí víc, ty vole. Ty vole, když si snad děláš srandu, najednou ty zahraješ něco, co vypadá, jak kdybych si honil v lese a naháněl nějaký úchyl. Nemáš tam něco lepšího v zásobě? Ty vole. Já ten klavír, vole, si neměl ani začít učit hrát, vole, protože to vůbec neumíš, vole. Zahraj třeba na xylofon, na kytaru, vole, na jumbu, to je úplně jedno, něco prostě zahraj, ale na piano to je fakt hruza, vole. Z toho zase zvuku, mi za chvilku prasně hlava, vole, jsem na to radši nic nehraj, vole, běžíš, hrát Minecraft, vole, to uděláš nejlíp, vole. Thank you.